Teď si zahrajeme takovou echologickou hru, čili ozvěnářskou, s nebem. Člověk volající do nějakého prostoru dostal se v čase i v prostoru vlastně zpátky. Naši předkové, kteří neměli různá nahrávadla, knoflíky, kdyby si pustili sami sebe, měli jenom ozvěnu. A ozvěna pokládá takovou někdy nepříjemnou, někdy příjemnou otázku, protože ukazuje hranice času a prostoru, co je za hranicemi času a prostoru. A v téhle písničce, v téhle skladbě Audinos Maria, slyš nás Maria, od Wendelina Hubera, to byl kolega Adama Michli Sopradovic, varhaní svatého Štěpána ve Vídni, znali se, hráli svoje skladby zároveň, takže nic nového pod sluncem. Tak v téhle písničce si odpovídá nebe a země takovéhle echologické kreace.